Ahoj, tady je ukázka té levnější diagnostiky Sixtool SX1. Na první pohled je opravdu to provedení víc spartánské. Jo? Tlačítka jsou zde vystouplá, gumová, ten displej je černobílý, je určitě menší. Nicméně to ovládání zde je opět také velmi jednoduché, intuitivní. Tu diagnostiku samotnou provedu pouhým spouštění OK. Jo, za sklíček mám v druhé poloze, nemám nastartováno, nepotřebuju zatím. Nemělo by to ukázat žádné chyby. Tato diagnostika nepůjde aktualizovat, jo, to znamená, ta už je hotová tak, jak je. Tady si najedu načíst chyby, uvidím, že tam žádné nejsou. Jo. Ty živý data bych tady zobrazil pomocí datového toku, když bych měl nastartováno, ale uvidím pouze číselné hodnoty. Graf si tady vykreslit nedokážu, jako u té verze vyšší SX5, kde je barevný displej. Takže toto je opravdu velmi jednoduchá diagnostika, ale určitě svůj účel splní taky. Jo? Určitě lze použít na něco základního. Já jsem byl s ní velice spokojený. Používal jsem ji na jedničkový Fabie, potom i na jedničkový Octavie a bez problémů mě fungovala.